Velkomin til Íslands, viðkomustaðir á Íslandi. Islandská zastavení. Tady se teda nacházíme asi kolik kilometrů od Reykjavíku? No necelý 40, 33. A o co se jedná? No to je vlastně rozhraní dvou kontinentů, severoamerické a evropské kontinentální desky. A každý rok se tyto dvě desky od sebe vzdalují zhruba 2 cm v těchto místech. Průrva kontinentálními deskami prochází také největším islandským jezerem. Láká potápěče, ale je tak hluboká, že se ještě nikomu nepodařilo dosáhnout jejího dna. V některých místech je pouze 2 metry široká. Protože se zde v 80. letech stalo neštěstí, je zde od té doby vyhlášen zákaz potápění. Nedaleko v proslulé tůni tonoucích v dřívějších dobách topily cizoložné ženy a křivopřísežnice. Byly zašity do pytle a pak vhozeny do prohlubně vytvořené řekou Oxará. Hopa, hopa. Skugi. Takže i náš pes Skugi se v jezírku vykoupal. První se vyválel ve sněhu. To je skutečný Islanďan. To vypadá skutečně jak na divokém západě. Tady ty vystouplé skály, kaňony, šumění vody, to je po celé délce toho ostrova, taková ta průrva. No vede to vlastně ze severovýchodu na jihozápad. A další, proč je to tady tak důležité, to místo, kde se už v roce 1000 právě setkávali ty správcové jednotlivých území a založili ten nejstarší parlament na světě. Takže ten je tady? Na těch útesech. Aha, a jak se to jmenovalo, to místo? Althingi. Althingi se jmenoval ten parlament a to místo se jmenuje Thingvellir. Ale moje výslovnost není teda přesně islandská. A dodnes mám pocit, že tento název nese i kamenný parlament v Reykjavíku. Přesně tak, no protože je to parlament. Takže slovo Althing znamená parlament. Přesně tak, Althingi. Thingvellir kostel byl prvním vysvěceným chrámem na ostrově. Byl postaven brzy po přijetí křesťanství kolem roku 1000. Současný kostelík pochází z roku 1859. Jeden z jeho zvonů přitom byl údajně zakoupen ve Švédsku, kam se v 17. století dostal z Čech. U kostela měl být původně zřízen hřbitov slavných a zasloužilých osobností, ale nakonec zde byli uloženi pouze 2 významní básníci. Nikdo jiný nechtěl spočinout vedle takových velikánů a tak islandský slavín nevzniknul. A tady, když stoupáme po těch kamenných velkých schodech, jak můžou být staré? To je záležitost staletí nebo novodobá záležitost? Přímo v centru toho riftu, to je třeba rok staré místo, že jo? To jsou ty 2 centimetry. Ale v podstatě to je geologicky nejmladší část ostrova. Ze dna se vylevá láva a utuhává na povrchu. To pokračování středoatlantského hřbetu, takže v podstatě jdeme po oceánském dně, které je v jediném místě vynořené nad hladinu oceánu. A teďka se dostáváme přímo do toho centra. Teď jsme ještě v Evropě. Tak obklopují nás vysoké skály, jsou tady mezi tím loučky a mezi těmi dvěmi skalami se nachází... To je v podstatě velké údolí, snížené zhruba o 20 metrů. A tady ty horniny, to je vlastně stuhlá láva, nebo... To jsou bazalty, no. Vlastně celý Island jsou v podstatě jenom vyvřeliny. Žádné sedimenty tu nikde nejsou. Takže tmavé kameny. Na jihu od Thingvelliru leží sopka Hengil, která byla nejčinnější v době ledové. Pod ní jsou jedny z největších geotermálních zdrojů na celém ostrově. Na mnoha místech jsou vidět velké sloupy páry vycházející z výtopny pro Reykjavík. Z té vede 27-kilometrové dlouhé potrubí, z něhož se pak vytápí domy, silnice i chodníky. Nyní je mezi Reykjavíkem a Thingvellirem jedno městečko a asi 20 farem. Ty, které leží nejblíže národnímu parku, nemají dobré podmínky pro hospodaření. Velká část jejich pozemků je pokryta lávou nebo močály s malými jezírky. Proto je majitelé prodávají a stěhují se do města. Mnoho budov již slouží jen rekreačním účelům. Tady už dáli vidím vodopád
To je záležitost velmi častá na Islandu, jistě si jich ještě užijeme, ale tento patří k těm, řekněme, středně velký. Hodně malý. Takže ty naše měřítka česká jsou jiná. Teď to v podstatě spadá do toho riftu, který, jak jsem říkala, je 20 metrů. Je to 20 metrů, možná jen 15. Vysoký, zatímco nejvyšší islandský vodopád měří přes 200 metrů. Ten se jmenuje Glimur. Ten je tady poblíž. A u tohoto vodopádu se právě scházeli ti zástupci těch regionů. Přímo tady? No. A ti se teda sjížděli z celého ostrova? No, vždycky jednou ročně. Ta cesta třeba z východních částí mohla trvat klidně měsíc. Takže neexistovaly žádné cesty, nic. A tady se uzavíraly zákony, domlouvalo se? Přesně tak. Na tu dobu i hodně vyspělé je to, že tady povolovali už v roce 1000 rozvody. Jedna taková zajímavá historka je, když si jedna žena stěžovala na svého muže, že je líný a ráno nechce vstávat a s ničím jí nepomůže. Tak se jednoho dne rozhodla, že na něho vylila hrnec plný vody a on se naštval, vstal a uhodil jí. Takže tady v tom před tím senátem je rozvedli a ona po právu ji dostala půlku jejich společného majetku, což je tedy na rok 1000 dosti nevídané. Tak to je asi typické pro islandskou emancipaci, která se přenáší až do dnešních dnů a má své kořeny teda v dávné historii. Přesně tak. Takže můžeme jít blíž k vodopádu, který nám teď bude hlučet. Tak teď si vlastně procházíme jakoby v údolí tohohle kaňonu a po obou stranách se tyčí skály. Jsou to kolmé štíty, kamenné, bez nějaké zeleně. Jedná se o vyvřeliny, nejsou to tedy sedimenty, jak jsme už slyšeli. Občas tady vidíme zbytky sněhu. Když sem přijde blizzard, sněhová bouře, tak se to všechno zavane a pak to začne tát, ale místy tady ten sníh ještě je. Tráva je jinak žlutá, ale v průběhu ročního období se ty barvy mění, každopádně přes tu zimu je taková povědlá a sežloutlá. No a slyšeli jsme, že od vlastně barvy zelené až přes nějakou tu fialovou až do červena v zimě, že se mění ta tráva, dnes teda je taková dožlutá, taková šedožlutá spíš. Středem toho kanionu prochází dřevěná cestička, je to tedy tady přizpůsobeno turistům, turistickému ruchu, čili suchou nohou se člověk dostane od silnice až ke místu, kde padá vodopád, ale jinak je to tady naprosto poklidné. Zatím jsme tady nepotkali žádného turistu. Ten Island je do té míry rozlehlý, že není problém tady prostě někde zapadnout a strávit chvilku v naprosté samotě.